den lidi! Tady je Nikolas.Rác, tady je... A tady je Míra! Boss Míra! Tak lidi, jdeme na to! Takže ahoj lidi, jdeme na to! Dneska si jdeme natočit video a pojď Nikolas! A dneska si jdeme natočit fotbal lidi! Budeme si kopat a on taky natáčí i já lidi! Jo, on taky natáčí lidi! A jdeme na to, první film. A nemůžeš kopnout do toho míče, chytil jsem? Já jsem si tam vzala rodinu a víš, že nic nevím. Ty vole, máme vždycky každý 3. Jo lidi, každý má 3 pokusy a on mi dal teď gala. Jo, včera přišla Renata, tak jsme pokecali, Yes, máš jeden. Teďka vykupu já. jenom to pokusíme, jídlo chtěla nějaký přípravek, aby nemusela kupovat. A ty mluv tam. Gól! Mluv tam. Jo lidi. Gól lidi mi dal. Hej lidi. Jo, byla s Lenkou, ale už jsou doma. Ty vole. Tak oni jeli do Lidi, Bulharska. koukejte na ten gól. A z Bulharska do Řecka. A z Řecka přijeli do Čech. Koukejte na další gól. Ty vole, ty jsi dal tomu Gaja gól. Dobrý, tak Hej, ty jsi dal takhle, dal jsem Gaja gól. Ej, ty Gaja gól. Míro, v klidu, sousedi nadávají. Jo. Můžete. A teď koukejte na tady ten gól. Aspoň ta Lenka jí někam vzala. Dobrý gól. Ale já jsem vážný gól. Jo, to bylo. Lenka jí vzala a úplně jiná ta máma tam byla. Viděla si, ne, plavečky, až tam to na plavky si koupila. Gól. Jako za mladá, víš co, jako zkušení. Ne, mě to spadlo. Tak ještě jednou. Lidi, mě to odpadá. Dej to 2 lidi. Jo. Celý život 2. s tátou. Jo. 3 góly. Peněz jak šlupek. 3 góly dal lidi. A v životě jí nikam vzal. No. Musíš dál. Já nevím, jestli na co mají tolik peněz. Nebyl. Teď dám lidi gól. Já jsem to říkala kolikrát. A mám jeden, ale nedali teď kamo. Nemůžeš, máma ti bude nadávat. A teď táta si koupil nový auto. Přestaneš. Přestaň. Nemůžeš být prostý. Dělej. A tady to není. Jako na co? Jako na Ale co? nemůžu. Dělej. Motorka, na co to je? Jo. A když máma chce do Loma nákupit, tak musí dát na benzín. Napište do komentářů, jestli máte rádi Messi nebo Ronalda. Já Ronalda. A také. Mně to je jedno, já jsem ráda, ať mají. Já každému přeju to Koukejte na tady ten dobrý. gól, lidi. Vidíme. Ale nevím na co. Ne! To měl telefon. Já mám auto. Šípagu. Já to těm gól. Babičky, tam na ten vozík, jo. Máš to tam. Já si to mám chytnout. Nakoupím si, jděte nakoupit domů. Lidi, máme každý lavový secret. Jo. Hele, a já jsem spokojená, já nic nepotřebuju. Já mám 2 jenom. No. Jeden, je to Coca-Cola, ne? Jo. A to je Tina. No, já jsem spokojená, rozumíš? Renata je taky, nemáme hodně, ale my jsme spokojení za to, co máme a děti mají všechno, co potřebují v životu. Hlavně, že máme co jíst a je to. Dobrý gol. No. Jo? Fakt? Že jo. Ty vole, jsi vstal? Má kamera. Já jsem jsi sama. vstal? Tak já jsem furt bavím s tím Robertem, víš Jsi co? dobrý. Lidi, co mají dát lidi? A mě to stačí, Evo. Jo, správně. Když si nedáte odběr a like, tak budete... Klikejte tady na subscribe. Hele, jestli Ukážeme se. dejte subscribe. Jestli nedáte odběr a like, tak se zastane Veronika Ambala. No, když to řeknu takhle. Všimáš? Ale do baráku nepřipovaj, mě to tak vyhovuje, já mám smůlu na chlapí a nechci. Skoro do fotky. No, ale Mišovi za Koukejte ten gol. 18. Zabitej. Kristiána a Nikolase, no. Kristiánovi... Koukejte ten gol, lidi. A Nikolasovi 1. Hej, už neříkej furt, koukejte ten gol. Jo. Jo. A pozor do kamery. Martina se Jo. spojuje v září, protože už... Já to taky dávám pozor. Ale, no a Patrik, No, já jsem dal že něco. se hrál něco, protože on je z Olomouce, víš, ona je teď u něho. A ti tady rozkáču po sebe. No, takže já se přestěhuji se do toho Olomouce a No, budeme tam. A teď budeš. No, Tři. že mi řekla, Hej, dej že si to.
kluci, on má práci, on dělá toho. Popeláře dělá. Já tam nemusím jít Má do toho známí, má tam kamarády, má tam rodinu. Tak dobrý, už stačí. Ještě jeden. Doufám lidi. Lidi, věřte mi, až tam gól. Lidi, věřte mi, aby jsem dal gól. Právě, tady nemá Ty, aby dal gól. co by tady dělal? Já! No, práci Moje neslyšel. kamera. Hej, dáme si to spíš nahoru, ne? Aby nám to vypadalo. Se má dobře. To bude spíš lepší. Já to mám dobrý. Se postarám jenom o tady ty kluky a to je všechno. A už mám klid pro sebe. Hej, tak snažte mi tam nekupat. Ale jako původně často to nechci. Tak 49. můžeš stát tady takhle. O rok a Sašovi 47, no. Lidi, řešíme, kam si dá kameru Míra. Že jo? No ale on je na borech je a žádal si o tu 3/4. Pojď. Už to mám pomyšlený, ale trošku Nevím, tady bude to, budeme čekat. Ty vole. No. Zlíváme semka. No je to lepší než těch Dobrý, hlavních, jako to je dobrý. víš co. Běž, kopni to tam. Běž. No, tam byl zničený, hubenej a Jdeme na to. už prej nabral, už je to lepší. Ty vole, se kopni. Ty vole, tak vím taky. Jo! Jeden. Aspoň něco. Až budu snaha, no. Já to nemám ráda, do basy jezdí, já to nemám ráda tady, to já jsem na to hnusná. Nemám to ráda. Musíš jít dál? Taky dám jeden gol jenom. Měla víc, aby ti přinesla na režii. Nebyl, fakt. To bylo tady na Kurva, tom. hlavka Jsi čena. říkal? Říkám, No, tak to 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 dělá, ne, má to Platí. zrejže. To se neplatí. Jo. Až takový jídlo. No tak 3, 2. Ne, protože to se neplatí po 2 body. No a teď nevím, jestli dáš gol. No, je 2 goly jenom. Máš co vařit? Docela málo. Jo. A ty co kecáš? Aspoň s nás ty gol. Aha, nebyl. Teď může dát. Nebyl ani gol. Hej, teďka budem na sebe úplně hodný a nebudem si vůbec smát. Kurvo tobě mluví, Jo. Já jsem ráda za takovou paní mámo. Ty dobře kopeš. Já říkám, tak si ji váš. Hej, Ráda ji máš. Popaňa, mama, či ti tu dělá. No, prý si dala maso. Už jí nedáme maso, ať si vydělává na to maso. Ale jo. Gol, zabil. Koukejte. Co? Koukejte. Koukejte, jak dám gol. Gol. Taky dám gol. Jo, ale kluci si tak prostě, ale vykašli až. Gol. No, Tak ještě no, jednu to mi sílu. papírek ne, to si rozuměj, ne. Jo, 3 goly. Šum. Největší kámoši, ne. Lidi, teď koukejte, jasný. Kristián si s tím rozumí, jo. Je teda menší jako, ale mají ho rádi jako aštuka. A jako dobrý trošky. Tak ještě jednou lidi. Ještě jeden pokus máš. 2? Ještě jeden. A jo. To nevěděli, ne? No jasný, no. To byla pecka. Neplatí. Ještě jednou. To byla pecka. Ty jsi seděla, že jsi tam měla štěnice. No a jak postřikne. Ale dobrý nůžky, ne? To jsou taky nůžky. Co tady děláš, ne? A Eva ti volá. Ještě jednou. A já slyšela Evi hlas. Ty vola! Ty volá, Evo. Jsem dělala Až už já nadávat, ne? No a ona, já jsem až šťuke, kam jaj bože. Lidi, koukejte, doufám, že mám nůžky. Dal jsem to? Jo. Ano, Ne, jako, přesně tak, je malej ten svět. Jo, dal jsem A tak to. asi to tak mělo být, Evo. No, to jsem říkala Renatě a Renata. Řídal. Martino, jak se Let's go. seznámili, kde oni k sobě přišli? A já říkám, Rena, však ona šla na bajkle, šla na bajkle a noci a normálně se seznámili. A Renata, a na bajkle, říkám, já nevím, ale na Lidi, mám po telefonu, tak lidi, doufám, že se vám to vidělo. Ne, ochutnávka lidi, video. Tak lidi, zatím čau. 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 A tě. Čau.